Dobrý den, vážení a milí, zdraví vás Valžán, doufám, že sám sedí dobře, že fikuzi pustil už na týhle skvělé spokojenosti, doufám, že máte něco dobrého k jídlu nebo něco dobrého k pití a jste uvelebeni ve své oblíbené lenožce a připraveni ke sledování dalšího videa z mého kanálu a dneska vás vítám na mapě Kalmsden, konkrétně Kalmsden Farm, je to nová pěkná mapa, kterou si můžete stáhnout přímo ve hře, takže i hráči, kteří hrajou na Xboxu, po případě na PlayStationu, tak mají možnost si tady tu mapu zahrát, což je úplně skvělý. Další věc, která je k téhle mapě zajímavá, je to, že by měla být reálná. Já jsem se teda nekoukal, ale když se podíváte, tuším, že Sniper Kitten o tom točil video a porovnával to tam snad i s tím, i s Googlem, s Google View nebo Street View, takže ta mapa by měla být celkem věrná. Já jsem se teda popravdě podíval jenom akorát, kde se ten Kalmsden nachází. Nachází se to městečko, nebo spíš vesnička se nachází v Anglii, konkrétně na západ od Oxfordu, takže pokud si chcete, dejte si do vyhledávače, můžete se podívat. Jinak tady to video neslouží k tomu, abych vám ukázal tu mapu, protože já si myslím, že už jste ji mohli vidět hodněkrát, na druhou stranu můžete si i stáhnout, není problém prostě nějakým způsobem si tu mapu sami ošahat. Můžu za sebe říct, že se mi ta mapa strašně líbí, já už po ní pokukuju nějaký týden a půl, co je na tom mod hubu, který je součástí právě Farming Simulatoru, takže i ti z vás, kteří hrajete na konzoli, tak si tuhle mapu můžete krásně zahrát, je to úplně skvělý. Mně se to moc líbí a já jsem se právě rozhodl, že si z této hry rozjedu novou sérii, protože No Man's Land mě baví, budu v tom nadále pokračovat, budu točit z toho i z toho, ale chybělo mi trošinku z toho No Man's Landu taková, ten No Man's Land, já nejsem moc dobrý nastavení, takže i když tam budu ty 2 roky, tak ta mapa nebude vypadat tak úžasně jako od lidí, kteří prostě si s tím umějí vyhrát. A tady ta mapa to právě splňuje. Já jsem měl několik požadavků, který jsem chtěl. Mně se třeba strašně líbila mapa Lekniny, ale ta mapa není úplně pro mě. Jo? Ta mapa je skvělá, líbí se mi, ale není to úplně pro velký stroje, jo. Je to spíš pro takový středáky, líbí se mi třeba Lekniny tím, že jsou, že prostě tam na vás dýchne ta atmosféra toho, že hrajete v České republice, jo. Takže jako to se mi strašně líbilo, ale trošinku mi tam nevyhovovalo, že to není úplně pro velký stroje. To třeba jakoby pro mě. Dovedu si to tam představit jako s nějakýma středákama, po případě s historickou technikou. To musí být úplně super. Jo, akorát znáte mě, jo, i když na tomhle kanále mě moc neznáte. Hele, já, mně se líbí, tyjo, našetřit si a koupit si hned to největší, nejlepší a já nevím, co ještě, i když tady asi to takhle nebude. Takže to je jedna věc, kvůli čemu jsem sem šel, že jsou tady velká pole, to se mi strašně líbí. Dále, že ta mapa je na mod hubu, to znamená, že je error free, všechno free, tím nechci říct, že jako třeba Lekniny nebo jiný mapy byly, jako jo, to ne, je to vůbec. Ale spíš, že se mi i líbí, že tím, že je jakoby tady, tak že to je jakoby kvalitní mapa, když už Giants jakoby si to pustí do toho svého mod hubu. To se mi strašně líbí. Pak se mi líbí strašně prostředí, to je fakt jako úplně luxusní. Není to zase na druhou stranu, zase tak velká mapa. Ona není velká, ona má velký pole, ale tady odtud sem dojedete fakt jakoby za chvilinku. Pokud teda nemáte plně naložený přívěs a teda přívěs, ten vlek a netáhnete to 62-30, jo, tak to jako pak je problém. Takže tolik asi takovému rychlému začátku, proč jsem si tuhle mapu vybral, je hezká, má velké pole, dá se tady jezdit i velkou technikou, což je úplně skvělý, tamhle můžete vidět, že už tady mám nějakýho traktora. Já jsem to udělal tak, že já přejdu teď plynule k tomu, co jako s tou sérií zamýšlím. První věc, jak jsem začal, tuhle mapu jsem si zapnul v módu, hele, já tady projedu tím křovým, mám, že tam nedali plot,
Já jsem si tuhle mapu zapnul v režimu nový farmář, s tím, že tam začínáte s nějakými 100 000 korunami nebo 100 000 dolary. Bych to mohl přepnout na libry, že jo? No, tak to si pak ještě nastavím. Takže začínáte s nějakýma 100 000, máte všechnu techniku a máte ze začátku pole louky. Což vám taky ukážu, to se mi líbí. Ty techniky je tam docela dost, ale jsou to takový, jak to říct, takový čučky, jo? Takový prostě, no, kombajn není špatný, tyjo. Kombajn se možná prohloubil, protože tam máte nějakýho klase 720, tuším. Já se podívám tady do toho, já jsem to možná mohl zapnout od začátku, ale já už jsem to měl tady rozehraný, tak jsem se na to vypret. Tam je Lexion, tady, 720, myslím, že tam byla, ten Trion. Takže tady s tím začínáte, což není úplně nejmenší úplně nejmenší ten kombajn. Takže to nebylo úplně špatný. Pak tam byly dva traktory 62, 30 od John Deere středňáky a ještě jeden středňák, tuším sedmičkovej Fendt. Ale já jsem tady to všechno prodal, a koupil jsem si tady na začátek tady ten krásný traktor, nechal jsem si tady ten krásný traktor, koupil jsem si k tomu ten největší přívěs, který můžete k tomu, nebo ne přívěs, ona je to vlečka, tu největší vlečku, a tady jsem si koupil žlutou besty, to je jakoby mod, dá se taky stáhnout, koupil jsem si tuhle žlutou besty. Jo, tohle jsem si zatím nechal na začátek, s tím, že teďkon vám za chvilku i řeknu, co s tím jako všechno jako plánuju. Já to tady jenom zapnu. Já doufám, že se ještě pamatuje trasu na nejbližším bodě, super, to je taky paráda, teďkon ten novej kurz play, to je prostě úplně žužo dobrý družo. No a teďkon, teda já se tady vrátím. Vy tady začínáte s tím, že vlastníte, já dám takhle X-ko, vlastníte tady tu farmu a druhá farma je tady. Pak vlastníte celkem dost polí, vlastníte tuhle dvojku, tuhle trojku a tuhle šestku. Tahle dvojka není zasetá, takže to je paráda, tu si tam můžete si dát, co chcete. A tady je zasetá, tuším, ječmen a na druhém byla pšenice. Jo, takže tam si, tady jsem to už sklidil a tady to teď teprve sklízím. S tím, že já to odvezu, nebojte, nebude to video o tom, jak to tady odvážím, to byste se z toho asi zbláznili. Další věc, když se tady podíváte tady na tu patnáctku, což já vám to hned ukážu, já tam zaběhnu, nebo jo, můžu vlastně na tu patnáctku zaběhnout. Tady, když se podíváte, tak tohle je u té mý farmy. Je to takovýhle krásný objekt, a můžete vidět, že to má status pole. Jo? Oni jsou to louky, tady ty takovýhle vyznačený, tady jak mám tu 15, 31, 4, 35, tak to jsou standardně louky, na kterých vy můžete prostě mít trávu. A já si myslím právě, že ze začátku půjdu do toho, všechny louky posekal a udělal z toho siláž. Udělal z toho senáž. Jo, ono jich je tady dost, co vlastníte. A ono pak z toho jako si myslím, že bude docela dobrý výdělek a teoreticky k tomu ze začátku skoro vůbec nic nepotřebujete, jo, když to řeknu. Jinak se koukněte, jak je to parádní, bo tohle se budu zasekávat jak blázen. Fakt se mi to líbí, tohle se mi líbí u té Anglie, jak oni mají všude všechno prostě takhle ty pole oddělený, to je fakt pěkný, i ty louky. Jo, takže tohle je úplně bomba. Jinak, hele, toho jsem si ani nevšiml, to jsem ani nevěděl, že tady je to i daný jako pastva. Hele, tak to je pro mě novinka, možná bych si mohl o tom něco přečíst. ještě, nebo kouknout se pořádně na té mapy, to jsem vůbec nevěděl. Takže tady máte tu 1.30, jo, to je fakt pěkný, tady bude trávy, že nebudu vědět, co s tím, takže to posekám, jinak tady, tohle je taky hustý, prostě k té Anglii se ty koně hodí, jo, to je prostě jako nemít v Anglii koně, to je jako kdybyste v Anglii nenavštívili hotel Hilton, takže jako super, líbí se mi to. Jo, takže tady budu mít koníky, tady jako po dlouhý době rozjedu koníky, fakt mi to vždycky přišlo takový, jako proč bych měl koně, jako hezký, jo. A takže tady pojedu do koní, na to se docela těším. No, s tím, že teda, co udělat na začátku, nebo co udělám na začátku, to bude taky docela zajímavý a pěkný a já nevím, co ještě, já se podívám tady jenom u těch zvířat.
Nepodívám, čo, nepodívám se. Proč se nepodívám u těch zvířat? Otevřít bránu nechci. Jo, to je jenom výběh pro slepice, tak to necháme. Tak já myslím, že se můžu rovnou koupit, ale to nevadí. No takže, co ze začátku? Ze začátku, když vy přijdete ještě na tady tu mapu, čeho jsem si všimnul, tak jak máte ty pole, jak jsem říkal, já tady zkusím proběhnout živým plotem, ono by to nemělo vadit. Fakt je to úplně úžasný, fakt to vypadá úplně nádherně. Jo, jinak tady to je baráček, kde bydlíte, tady byste měli mít pejska a já nevím co ještě, je to relativně kousek od té farmy. Ale já jak jsem tady začal, ty vole, to je skvělý, jak je to úplně zarostlý. A doufám, že tady projdu, ty vole, tady s krátkou lesem na lesem. A dobrý. Tady máme další tu louku. No a tady já jsem už sklidil jedno to pole. Já jsem možná udělal jednu chybu, ale to je tak jakoby na zvážení pro vás. Já jsem tady tu úrodu, která z toho byla, byla to něco lehce přes 55 tisíc, tak já jsem ji rovnou prodal. Získal jsem za to asi nějakých 40 tisíc, což není úplně moc. Ale přemýšlel jsem, že jsem si to možná mohl nechat a mohl jsem rozjet hned na začátku slepice. Jo, což možná byla chyba. Jo, protože ty slepice vám generují vajíčka, nebo generují, snášejí, že jo. Ty vám snášejí vajíčka a vy pak můžete ty vajíčka jako prodávat. Z začátku bych je standardně prodával, takže tady jsem udělal trošinku problém, tady jsem udělal chybu podle mě, že jsem si to možná měl nechat, že těch 40 tisíc je sice super, ale měl jsem tam rozjet ty slepice, jak tamhle vzadu mám. No, to jsem trošku neudělal, ale to nevadí. Jinak, jedna z takových důležitých věcí. Já tady mám nastavenou tu mapu. Já se podívám. Tak. Jinak tu mapu mám nastavenou tak, že mám nízkou obtížnost hospodaření, mám vypnutý provoz. Ani nevím, jestli tady nějaký provoz je, já myslím, že není. Sezonní růst jsem vypnul, dal jsem, aby jeden měsíc byl jeden den, nenastavil jsem si pevně nastavený měsíc. Tohle, ten sezonní růst, když vypnete, tak to znamená, že můžete ty rostliny, které máte, nebo jak to říct, pšenici a tak dále, ty komodity, můžete kdykoliv zasadit. Jo, teoreticky to jde asi i v prosinci. Jo. Jako je to, no vlastně on prosinec není, ale on se, ta mapa se bude tvářit jako prosinec. To znamená, vy když budete mít prosinec, tak listy u listnatých stromů budou dole a tak dále. Jo, takže tohle, abych měl takovou tu volnost toho, kdy si co můžu tam dát, tak to jsem si tu sezonu jsem si vypnul. Uvidíme, co si, nebo napište mi na schvál, jako jestli si myslíte, že je to dobře, nebo jestli byste to radši chtěli vidět s tím, že to budu mít zapnutý, jo. Zase na druhou stranu takový ten roleplay by byl docela zajímavý, protože bych mohl říct, mně se teď líbilo, teď jsem viděl jedno video a tam právě borec říkal, musíme před zimou, ještě máme plno práce a tak dále, což se mi docela líbilo, takže ono takový to zasazení i do času, jo, že prostě je leden, musím to dělat tohle, tohle a tohle, nebo naopak nemůžu dělat tohle a tohle, by mohlo být celkem zajímavý. Jinak, zničení plodin mám vypnuto, ale jinak, vyžadováno pravidelné orání kameny, vyžadováno vápno a vyžadován plevel, teda vyžadován plevel je zapnutý. Vykreslování hlíny, aby se mi špinili, jsem dal pomalu, protože mě štvalo, jak se to vždycky všechno zašpinilo rychle. Automatický start motoru jsem vypnul, protože když máte třeba kombajn a vy v tom kombajnu, ten kombajn je plnej, vy roztáhnete tu rouru a skočíte do dalšího stroje, tak on ten kombajn už vám nebude jako třeba v těch 19 nebo v 17, už vám nebude, když k němu přijedete s tou vlečkou, tak do toho nebude nic padat, protože prostě není zapnutý, on se automaticky vypne. Využití paliva jsem z nízkýho dal na výchozí, protože chci začít jako standardně, líbí se mi, když se o to auto prostě staráte, ať už je to oprava, barva a pak právě i ty pohonné hmoty. No a jinak tady to všechno jsem nechal, jak to je. Takže to je takový jedno z takových těch důležitých věcí. A proč to říkám? Protože vy, když se tady na ta pole podíváte, tak tady vidíte, že bonus k výnosu je 23 a potřebuje vápno, potřebuje zorat, plevel je rostoucí, jo, pohnul jenom z 0%. To znamená, že veškeré tady ty pole, co tady máte,
Tak, když se podíváte na mapu, kde je to vidět ještě mnohem líp, a já tady právě vidím, že tady jsem měl tu pšenici, tady je ten ječmínek, jo, dobře jsem to řekl. Tak tady, když se podíváte, tak tady vidíte, že je to sklizeno, to je taková ta, tady vám to ukazuje, takový ten standard u té mapy, že vám říká, teda u těch polí, v jakém jsou stavu, že jsou připraveno ke sklizni a tak dále. A tady to je pro vás hodně důležité, to složení té půdy. Jo. A tady můžete právě vidět, že všechno to svítí červeně, to znamená, že to potřebuje zorat, tak já to vypnu. Další věc, potřebuje to vápno, takže to vypnu. Jo. A teďkon tady už vidíte, že nic není. Takže já to potřebuji zorat a další věc, kterou potřebuji, je tam dát vápno. Ono teoreticky, když byste ty věci udělali, tak vám ta barva zmizí. Ale abyste to věděli jakoby do budoucna, jo, abyste si už mohli plánovat a říct si, hele, tady to chce jenom zorat. Takhle, logicky vám dojde, že když oráte, tak je potom potřeba tam hodit i vápno. Pokud, teda to jsem teďkon objevil, když jsem sklízel kukuřici na řezanku, tak potom, když jsem to, protože po kukuřici musíte znova přeorat, tak tam už to po mně nechtělo vápno. Když ji sklízíte standardně, tuším, tak je tam potřeba, ale když jsem to dělal na řezanku a sklízel jsem to, tak myslím, že to nebylo potřeba. Tak, pak to bude samozřejmě potřebovat zválet, že jo. Mám tam zapnutý kameny, na to se těším. Teda přiznám se, že na kameny mám tady takovýho krásného pomocníka, který, kde já ho tady mám, sběrač kamenů, tak mám tady to, který standardně, no takhle jinak, standardně se vejde 2 metry krychlový do toho a jezdí rychlostí 15 km za hodinu. Já jsem si stáhnul tady to, který má stejnou šířku, je o 5 km rychlejší a jezdí a má až kapacitu 75 metrů krychlových, což je teda naprostý nesmysl. Ale hele, mě ty kameny tak štvou v úvozovkách, jo, protože za prvý ty nejširší, čím tam můžete jet, je 5,5 metrů a za druhý ty vody, já nevím, to je asi 4000 litrů kamenů cca tady v tom základním, tak ty to byste jako nedělali nic jiného, než byste z toho jenom vysypávali kameny a tady tomu sebemrskačství se odmítám jako podřídit. Takže takhle nějak jakoby začnu na té mapě. Já teď koukám, kde je ten kombajn. Aha, on je tamhle. Tak jak já k němu zacouvám. Objel zase kruh. Jak to, že to? Jo, on skončil tady, protože já jsem asi nevyložil celý. Je to možný? Já totiž nevím ještě, jestli tam mám u něho napsaný, teda nastavený. Aby se mi vykládal. Tyvo, já jsem eskamotér. Aby se mi zastavil u vykládání. To zjistíme za chvilku. Tak, ukaž se. Jo, a to je přesně ono. Tak, to je přesně ono a já si to tady nastavím. To je taky jedna z věcí, kterou si nastavím. Nastavíme, kde seš tady. Nastavení. Zastavit na konci, otáčet pouze, vyhnout se výžení do polí, nastavení stroje složit, zvednout, spustit, poloměr, nastavení, tak stále neaktivní, zastavit při vykládání aktivní. Tak, takže teď jsem si nastavil toho kurz playe, aby se mi vypnul, teda aby se mi zastavil při vykládání. Jo, to znamená, že já teď, když k němu přijedu, tak se mi krásně zastaví. Jo, ne vždycky je to požadovaný stav, jo. Někdy jako si to naopak vypnete, protože jezdíte neustále vedle něho, že jo. Ale já vzhledem tomu, že to chci teďko jenom naplnit a pak mu řeknu tradá, jeď si dál, měj se krásně, já tě zase někdy uvidím, tak to. No, jinak já si to nechám naložit a ukážu vám jednu takovou docela superovou věc ještě nakonec a pak se s váma rozloučím, protože nechci dělat ty videa nějak moc dlouhý a nechci, aby to bylo o tom, jak se koukáte na mě, jak tady se snažím bojovat se zrnem. Tak já si to tady přepnu, kolik se tam vejde, jo, to je všechno vlastně. No, jinak takhle vidíte, že jako super, teď bych s ním mohl jezdit, že jo, standardně. Ty z vás, kdo nehrajete Farming Simulator poprvé, tak to asi není žádná novinka.
No, jo, ještě k těm pulím se mi líbí jedna věc, že oni nejsou na jednu stranu úplně pravouhlí, ale na druhou stranu jsou trošku pravouhlí. To znamená, že to nejsou takový kliky, háky, tyvo, do 10 směrů prostě, kde musíte prostě, já nevím, že to nevypadá, že se mi líbí, že je to takhle, jo. Tohle se mi taky líbí, tohle taky relativně jde, jo, že to není takový, jako třeba tohle, jo, jako třeba tady ta 26. To jsou louky naštěstí, takže to je v klidu, jo. A líbí se mi, že oni jsou jakoby nepravidelný, ale v úvozovkách pravidelný. Já chápu. Já věřím, že jste mi jako porozuměl. Teď vám ukážu jednu věc, na kterou se strašně těším. Já už jsem to párkrát dělal, ale tady jak máte, tady je silo a to silo je vevnitř v tom baráku. Takže pokaždý, když sem přijedu a budu chtít sem něco naložit, nebo spíš vyložit, tak budu muset udělat takhle krásně tam zacouvávat. Což věřte, nevěřte, mi nějak jako úplně nejde, jo. Takže to bude děsná psina, tohle. A jo, nakonec jsem to dál, já to tady vyložím. Já si to asi nechám pro ty slepice, myslím, že tohle beru taky, že jo, ještě beru čirok, nebo něco takového. Jo, samozřejmě bych sem nemusel, jinak když pak zase nakládáte pro změnu, tak já si tady otevřu bránu, tak se nakládá tady. Jo, to je takový to. Tady naštěstí tam se zajíždí už docela relativně v pohodě, i když já nevím, jak to tady zvládnu, myslím, že ne, že tam budu muset, i když, počkej, já tomu jako věřím, no, tak už tomu nevěř, ale jo, počkat, dobrý, není tam nějaký sloupek, ano, je tady sloupek, druhý sloupek, třetí sloupek, ne, tudy tam asi jezdit nebudu úplně, no, a tady můžu zase na druhou stranu zahájit plnění, takže úplně paráda, tak, o, jenom trošinku jsem překvapený, jak mi to tady projel, ale on ten Kurs play je snad nastavený dobře, ne? Počkat. Ukaž mi dráhu. Aho. Já nevím, jak se to zapíná, přiznám se. Takže to, jo, on by s tím neměl mít problém, on je to dobře udělaný. Takže jo, takže tolik asi k této mapě. Já doufám, že vás mapa bavila. A když tak se uvidíme buď u nějakého dalšího streamu, po případě určitě z téhle mapy budu natáčet i další věci, protože to tady chci rozjet ve velkým. Uvidím, jestli ze začátku budu dělat nějakou výstavbu, ale první věc, na co se vrhnu, tak jsou louky. Sklizení tady těch polí, zároveň s tím je budu muset zorat a skultivovat a všechno možný. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa, po případě u nějakého dalšího streamu. Čau.